Kolik bude vážit tady tenhle ten pružiňák? No, plus... 900 pade, kámo. Plus tady... Podložkama. Zdar a sílu, vítejte u nového videa. Dneska přišla chvíle, kdy budu lehce ladit svůj nový bike Norco Sideca 1, který jsem nasadil před pár týdny. Mluvil jsem v několika videích o tom, že ten původní pružinový tlumič Fox Factory tak budu měnit za vzducháč. A teďka jsem tadyhle v Brně na Mínské ulici u prodejny moje kolo, kde mi klasická ekipa Denny a Mára pomůžou ten tlumič vyměnit, plus si tam vlastně předchystám takovou feature, kdy budu mít možnost vlastně jednoduše ty tlumiče měnit, když tak jeden za druhý podle potřeby, o tom si řekneme za malou chvíli. Takže pojďme se mrknout do prodejny a jdeme ladit mýho novýho bajka. Takže jak jsem říkal, budu měnit pružinový tlumič za vzduchový, pořídil jsem si vzduchový RockShox a mám takovou ideu, že bych měl vždycky ty dva tlumiče, vzduchový plus pružinový, k dispozici a podle toho, kdybych bych jel někdy do nějakého velkého bikeparku na vízní, tak si to přehodím za pružinku a to by takhle mohlo vlastně jednoduše fungovat s tím, že byl trošku jaká problém, kluci mi extrémně pomohli zase Denny s Márou s tím, že jsme museli nalisovat nějaké speciální věci, ještě jsme tady zaháněli po Brně nějaké součástky, nějaké kroužky a tak dále. Nicméně se teďka povedla vlastně udělat věc taková, že máme tenhle ten tlumič připravený vlastně i s tímhletím vypodložkováním na to, že se to jenom dá do rámu. To sami potom bude vlastně i s tím Foxem, kdy to tam bude nalisovaný a vlastně ten, to přehození už by mělo být v pohodě, ne? Potom to už je pak otázka minuty. To jsou otázka tři šroubu. Tři šrouby, ven, zpátky. A jedeš. Takže budu schopný vždycky podle toho, co zrovna ten den budu jezdit, tak si když tak přehodit z pružinky na vzduch. Přesně. Jde i o to, že ten váhový rozdíl je brutální, takže já jsem zjistil, že já to ještě nebudu říkat, vždycky si to ukážeme i takhle na videu, že vzduchový tlumič, tady tenhle ten, váží 460 Gček a teď sleduj Denny, kolik bude stát, teda kolik bude vážit tady tenhle ten pružiňák. No, 900 pade, kámo. Plus tady. Podložkama. 900 pade. Skoro kilián. Takže hoši, já ušetřím 500. Půl kila váhy. 530 Gček. Víte, půl kila. To je solidní. To je brutální. No, takže jako samozřejmě ten chod té pružiny a ten Fox Factory, co já vím, tak jako má to kvalitku určitě, ale ta váhová úspora plus vlastně to, že si ten vzduchový tlumič vždycky můžu pěkně nafouknout. Takže Denny mi teďka tam nahodí tlumák a uvidíme, jak to bude vypadat. A zvážíme to, ať máme důkaz místo slibu. Jasně, takže už to tady začíná hrozit. Já jsem si pořídil tady tenhle ten Super Deluxe, který znám z minulých kol a je to jednoduchý tlumič. Čistá práce. Jo. Čistá práce. Mám zakázané, ale přesně tento. Ani to nebylo, je to v pohodě. 14,6? 14,6. Jo, asi to tam tak nejvíc. 14,6. Jo. Já vím. To je dobrý, ale jako... Hoši, na mě si nepřijdete. Jako 14,6 je za mě... Krásná váha. Nesmírná váha. To je krásný. Tak je ten první pocit vždycky... Oh, jo, je to tam znát jako 14,4, tak to je úplně hodně dobrý. To je velká pecka. To je teďka jako připravený fakt na nějakou jako streetovou trialovou jakci, což já mám strašně rád na tom hráči, takže pecka. Takže to máme. Podíváme se pak na to ještě v detailním nějakým záběru, jak to vypadá. Mně se ty vzduchový prostě tu míče líbí. A jak jsem říkal, bude hodně hejtů, protože hodně lidí jako tu pružinu upřednostňuje, ale prdím na to. Vždycky poladím jenom rychlost odskoku, takže když budu někde na dirtech, tak si to hodím na želvu. A když budu potřebovat někde na streetku, aby mě to i kopalo zpátky, tak si tam dám zajíce. A... To je věc, na kterou jsem zvyklý za ty 2-3 roky, co jezdím na Norku. Takže už přesně budu vidět, jak si to poladit. Ještě to musíme nafouknout, je ta maximálka 325 prej. Takže když půjdu na street, tak tam jako k těm 3 kilům nafouknu. On ti to pak dává taky krásný zpětný ráz a dá se s tím jako hodně si pak pohrát. Když tam dáš pomalej odskok, tak jako krásně to jako funguje. A jelikož Denny má samozřejmě taky Sideca 1, ale poladěnou na enduro,
tak nás zajímalo, o kolik těžší bude jeho bike, tak pojď si zvážit svoji raketku, draku. No, tam jsme v 16, tam je to 16,7, no. 16, nějakých 16,6, 16,7. To znamená, že jsem tě nakopal o 2 kila. Ne, ale samozřejmě zase tady tenhle ten setup jako endurovej samozřejmě si nějakou váhu veme, ale pak ta žehlírna, to je úplně jiný level, že? To je jasně. To je pravda. Přesunuli na jiný místo, jsme venku a mám tady to svoje kolo v plné kráse s tím vzduchovým tlumičem, takže mrkněte se na to, jak to vypadá. To je takový čistší, je tam toho míň, nehrozí tam ta pružina, takže velká spokojenost za mě. Určitě očekávám nějaký hejty, takže klidně pojďte do mě, pište mi do komentářů, že jsem udělal blbost. Já to mám ale opodstatněný, jak už jsem to říkal v tomhle videu, tak zaprvé si budu moct ty dva tlumiče vždycky přehodit úplně lehce. A za druhé, ten vzduchový tlumič pro moje ježdění má daleko větší smysl. Za chvilku vyrazím na nějaký lehký pojezd tadyhle na streetku, kde ten vzduchový tlumič je opravdu velká výhoda. A jsem zvědavej, protože už za těch jen kolik, 2-3 týdny jsem si dost na tu pružinku zvykl. A i na streetu jsem na tom jezdil, ale teďka očekávám, že to bude asi zase návrat zpátky na to, co jsem zvyklý za poslední 2-3 roky. Zkusíme nejdřív pár takových přízemních obtesávaček. Kolo se chová úžasně, ještě nemám vůbec nafouknutý tlumič, tak jak jsem normálně zvyklý. Mám tam teďka kolem 220 PSI. Věřím, že tam nabombím tak 250-280 v průběhu. Ale je to zase krásně hravý. Bunny hopy po zadním kole, když potřebuju se od někať někam odrazit. Strašně důležitý. Takže jo, jdem na další feature se podívat. Co jsem ještě zapomněl zmínit, že to kolo se strašně skvěle chová v manuálu, vůbec vlastně ten balans na zadním kole je super a vlastně v jízdě v manuálu tak to krásně drží. Je tam dost krátká zadní stavba, teď si dáme takovou manuálovou zítku, taková klasika, nízká zítka, docela dlouhá. Ještě bych teda chtěl doplnit, že na tom pružinovém tlumiči jsem jezdil asi kolik 3 týdny. Zažil jsem svěťákový tratě ve Schladmingu, velký bike parkový skoky. Jezdil jsem na dirtech, takže trošku jako dokážu i už lehce odhadnout vlastně, o čem ten pružinový tlumič je. Je to fakt jako super věc, pokud jezdíte prasopal, pokud jezdíte endurový rozbitý tratě a tak dále. No a až nasadím, nebo teďka jsem nasadil ten vzducháč a po pořádném otestování budu mít perfektní vlastně i info o tom, jak se který tlumič kde chová, takže to mám taky z toho radost, že si udělám takový parádní porovnání a pak samozřejmě v průběhu o tom budu moct i informovat vás diváky. Máme tady další spotík, jsou tady takový zítky, takže pokusím se tady vymyslet dalších pár nějakých trailových sérek. A tadyhle je taková poměrně vysoká zítka, uvidíme, zkusíme nějaký způsoby výskoku, což je
na takovýmhle typu kol velice zábavný, takže vyzkoušíme nejdřív to poslat o přední kolo a uvidíme, jestli tam půjde i třeba čistý bunny hop. Teďka daleko těžší bude to vyskočit čistým bunny hopem bez ťuknutí předního kola. Tak to šlo jak nic. Popravdě u takových těch těžších trialových věcí, větší výskoky, bunny hopy nebo trfovačky do předku a tak dále, nebo i skákání po zadním kole, tak byl jsem hodně zvědavý, jestli to nějak ovlivní ten způsob odpružení high pivot, který skvěle funguje právě při nějaké palbě vlastně v rozbité trati, kdy je tam daleko taková větší jistota při brždění, nebo vlastně když to hrozně moc dostává bídu, tak to je to krásně ovladatelný. I u takovýchhle čistých streetových věcí, jako jsou výskoky a přesnota po zadním kole, tak to funguje skoro, řekl bych, na 95% stejně jako minulej side bez high pivotu. Takže z toho mám radost a opravdu to, že máš high pivota, neznamená, že bys nemohl dělat nějaký technický věci. Takže to je krásné zjištění. Já jsem si to tak trošku myslel, ale chtěl jsem si to takhle ověřit. Tadyhle se mě teďka zaujala taková serka s zítka se zábrali na konci, tak můžeme zkusit takovouhle nějakou divočinu. Tohle bude taková trefovačka na milimetry. Jednou jsem to dělal kdysi. Takže první den testování mojeho nového vzduchového tlumíče dopadlo skvěle. Mám obrovskou radost, že se to kolo chová přesně tak, jak jsem potřeboval a jak jsem chtěl. A krásně to tam páslo. To kolo je samozřejmě primárně určený na bikeparkovou palbu, na traily, na rozbitý tratě. Tam se chová úplně skvěle, ale kdo mě zná, tak ví, že jezdím hodně streetu, jezdím hodně trialu, jezdím na dirtech. Takže potřebuju, aby mi sedlo kolo i v těchto podmínkách, což se perfektně vlastně podařilo dokázat, jak tím snížením té váhy, tak samozřejmě velkou roli zahrali ten vzduchový tlumič. Obrovská spokojenost, mám z toho velkou radost a to, co jsem vlastně trénoval posledních několik let na endurových kolech i vlastně v tom streetovém prostředí, tak můžu pokračovat dál. Mám skvělého parťáka, tenhle ten bike je naprostej sen. A teďka už je to vyladěný v podstatě skoro finálně. Ještě poslední věc, jak jsem říkal, budu tam dávat 200 kotouč dozadu, aby na zadním kole ta brzná síla byla maximální. Takže to bylo dnešní video, díky, že jste se koukali. Já samozřejmě na tomhle kole budu teďka neustále točit, ať už bajkoklokový videa, nebo i tadyhle ho využiju na tenhle ten kanál Damex. Takže pokud se vám líbí takováhle tvorba, určitě dávejte palce, hašte tam komentáře, odebírejte, protože další videa následují. Díky, že jste se koukali, vidíme se v příštím videu. Vyražte jezdit, makejte na sobě, trénujte, stojí to za to. Vidíme se příště, dávejte, dragouni.